Papež František se včera vydal do ulic Říma. Prvně zavítal do baziliky Santa Maria a poté zamířil do kostela svatého Marcela. Tam se modlil za oběti koronaviru, také za nemocné, ale také za zdravotníky místní charitě. Věnoval 100 000 euro. Na YouTube kanálu Liturgie.cz vyšla inspirace k dnešní době. Můžete si tam stáhnout Your Version, Kancionál, Bibli, Breviář a všechno možné. Tak se inspirujte a věnujme čas Bibli. YouTuber Petr Zbík, který se věnuje vědě, také natočil dokonalé video o tom, jak nechytit koronavir. Více informací a jak se chránit proti koronaviru, samozřejmě mluvím o roušce, najdete na roušky.cz.